I kdybyste přišli přes to, že jste dneska mohli mít kdekoliv jinde, třeba na koncertu Richarda Bony, my jsme mohli být v sauně, nebýt vás. Ale nejsme v sauně, jsme tady. I za to vám díky. Ale pro vás. If you jump the creek, if you kill me, man, if I kill you, man, if you reach the end, stay the second on the list, if you have that in hand, if you sell your money, if you taste wine, Thank you.